Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího videa a ještě než začneme, tak vás poprosím, abyste dole pod videem klikli na tlačítko odebírat. Uděláte mi tím nesmírnou radost, no a já na oplátku nebudu zdržovat a pojďme rovnou na to. Já vám v dnešním videu chci ukázat jedno stejné video, ale dva různé hudební podkresy. Možná se ptáte, proč tohle točím? Já to vlastně točím tak trochu pro sebe. Mě by totiž zajímalo, jak vy budete tohle video vnímat. Já jsem zastáncem toho, že filmaři vybírají hudbu tak, jak chtějí, abyste se cítili, když sledujete jejich film. To znamená, pokud koukáte na horor, tak tam jsou nějaké strašidelnější podkresy, strašidelné zvuky, aby filmaři docílili toho, že se budete bát, když to video sledujete. Dokážete si představit, že koukáte, já nevím, třeba na Vzajetí démonů, ale že tam hraje nějaká veselá hudba? Já moc ne, asi bych se nebál. Většinou, když jdu do kina, tak si zacpávám uši, protože nejvíc mě vždycky vyléká ten zvuk. No a já vám tady chci ukázat totožná videa. Má to 30 vteřin, takže vás to moc dlouho nezdrží. Jsou úplně stejné, to znamená, mají totožný střih, akorát jiné zbarvení a jiný hudební podkres. Pojďme rovnou na to, já to nebudu zdržovat. Vám ty videa pustím hned po sobě, tak užívejte.